Zdravím všechny faninky a fanoušky, já jsem Vojta a vítám vás u tohoto videa. Dneska jsem si pro vás připravil konečně zápas se Spartou, ale, nebude to tradiční zápas někde v tom módu výkop nebo v kariéře, ale v Ultimate Teamu. Pojďte se na to podívat. Určitě velká část z vás viděla, jak jsem otvíral peky, ještě se musím umluvit za ten clickbait, který nakonec jsem tam trošičku použil, ale nevědomě, protože jak mi bylo řečeno, tak prý obrázek, který tam je daný, je k nějakému Team of the Week nebo k čemu, já nevím, co to znamená, v životě jsem ten mod nehrál, je mi to úplně jedno. A jak vidíte, mám tady hromadu hráčů i na přestupu a jsou tady i hráči se Sparty, protože jsem nakoupil současně víc kartiček, ale hlavně jsem ty kartičky kupoval do aktivního mužstva. Podívejte se, poskládal jsem celou Spartu až na brankaře, protože ten tam žádný prostě není spartianský, musím tam mít hozeného tady Koupka a vidím, že mi chybí Stramačony, tak toho ještě jdeme koupit, pana Stračatelu. Jo, to je tady, aha, spotřební předměty, klubové předměty, realizační tým, jasně. A tady musí být nějak Stračatela, ne? Trenéři. A to jako tady fakt nemůžu dát normálně hledat. Tak dáme... Takže je to Ital, ne? Snad. A nemůže být lepší jak i Stříbrný, ne? A ještě ligu vlastně bychom mohli dát, že? Tak, teď to musí nejít. On tu není? Je tu. Počkat, já ho koupím a teď se na něco půjdeme podívat, protože to, jestli to, co jsem teď viděl, je real, tak jsem tak jako hned přiřadit, no dobře. Šup, pakuj do klubu. Ale jestli jsem teď viděl to, co jsem viděl, tak si se mě jako nedělejte prdel. Tohle myslíte vážně? Tohle někdo opravdu do té hry přidal a dal Ancelottimu stříbrnou kartičku. A tady tomuto hňupovi dal... Ty krávo, tak to jo. Ty vole. No, jednání plus 1% je sice super jako, ale vyjednal akorát to, že je Sparta teď úplně v píči. No, nebudu to protahovat, pojďme si najít zápas v online sezóně. Vidíte, že mám odehrané tady, myslím, že 3 zápasy, jo, dvakrát jsem vyhrál, jednou jsem prohrál, ale se Spartou jsem ještě nehrál, hrál jsem jenom s tím svým takovým random týmem, tak uvidíme, jak bude fungovat Sparta, no, pojďme do toho. Vyměnit trenéra, kde ho máme, tady máme, no. A ještě koupíme jednu věc, na kterou jsem zapomněl, a to jsou dresy. Jasně, že je to předražené všechno jako kráva. Koupit hned. Hned přiřadit. A ještě ten bílý musíme koupit, na ten jsem zapomněl. Taky ho tady mají za 200. Tak, teď už máme všechno, teď už konečně můžeme jít na ten zápas. Vidíte, klub je kompletní. Já mám pocit, že mi tam, myslím, jeden nebo dva hráči ještě chybí, které jsem nekoupil, protože jejich karty nebyly na přestupovém trhu. Já jsem ten tým skládal tak 2 dny zpátky, takže... protože já ten Ultimate Team nehraju, jo, to byl prostě momentální nápad, tak jsem to poskládal. No, uvidíme, co má tady týpek proti nám. A jestli náš tým proti tomu bude stačit, ukaž se. Ale něco tam má, ale zas na druhou stranu očividně taky začíná, má tam hráče na hostování, kterého si můžete koupit vlastně za ty... jak když za ty body, co dostáváte na účet, toto je, ježíš, jak se jmenuje, jasně teď vypadlo. Ferdinand? A už jsme ve hře a uvidíme, jestli naše Spartička zvládne tento zápas. Dobře, Biabiany odebral balón a teď může předvést svou pověstnou rychlost. Dobře, teď pěkná patička na Biabianyho. Já jsem to chtěl seknout, ale zmáčkl jsem moc pozdě, ale nakonec to nebyla tak špatná střela. Rosický. Václav Kadlec. Nebo, ne, to není Václav Kadlec. Lafata se dostal ke střele. Nebo že by to byl Václav Kadlec. Ono se, jako podle, jak jste viděli to moje video, podle vzhledu poznávat hráče, když si nepamatuju čísla, je velký problém. A když mi to nenapíše to jméno,
Zrovna, když komentuju někoho, s kým nejsem u míče. Rongier. Rongier se dostával ke střele, ale nakonec ho ještě stihl zblokovat jeden ze zbránících hráčů. Benheim. O Benheim. Nevím, proč v angličtině je Benheim a v češtině je napsaný sch. Tak si nejsem úplně jistý jeho správnou výslovností. A začínáme od obrahy. Semih Kaya. Dovolil si jít velice daleko, ale o míč téměř přišel, pozor na to. Biabiany, tento velmi rychlý záložník, který přišel z Interu. Pieron, Lafata, má to na střelu, tyč! Pozor, Kadlec má šanci, je to gól! Václav Kadlec se prosazuje po střele Davida Lafaty do tyče. Bránka byla úplně prázdná. A vedeme 1-0, je to úplný začátek, ale už jsme dobře nasměrovaní na to, abychom tento zápas vyhráli. Kadlec. Mavuba a ten dá v klidu dozadu na kostu. Oh, tak tohle byla hodně špatná přihrávka, teď pozor. Tohle není dobré. Ale výborně, Kaja se ještě vrhnul hráči pod nohy, ještě to stihne, výborně. A Koubek odkopne, výborně. To je vlastně jediný hráč, kterého tady nemám ze Sparty, a to z toho důvodu, že ani Důbravka, ani Bičík nemají kartičku v Ultimate Team. Nebo neměli, říkám, v době zvládání tohoto týmu, když jsem to dělal, tak ty kartičky některých hráčů tam prostě nebyly. Jestli tam teď jsou, tak tam jsou, ale... Já jsem to už skládal dřív a před tímto videem už jsem stejně musel dokupovat nějaké hráče a nechtělo se mi to řešit. Dobře, teď Kadlec svedl dobrý soubor s Ferdinandem. Ou, teď si nás brankař docela vychutnal. Teď ale ještě můžou zautočit hráči v červeném, Sikošek. To ani nevím, co je za hráč, to bude asi nějaký Polák, nebo já nevím. Nebo je to Čech? Těžko, asi to nikdy neslyšel. Dobrý centra, ale tohle bude mít brankař Koubek. A vyhazuje až na polovinu, ale ještě se stihl vrátit jeden z obránců, ale je to v klidu. Je to v klidu. Poločas. Měli jsme dvě střely na branku, soupeř jednu. Držení míče naprosto vyrovnané. Neřekl bych, že jsme nějak zásadně lepší, ale myslím si, že jsme mírně lepším týmem. Na lavičce máme Plavšiče. Wow, já mám daného jako Biabina. Proč mám Biabianyho jako kapitána? To musím změnit. Pro jistotu vystřídáme Mavubu, protože už má žlutou, nebudu to riskovat, vystřídám ho rovnou. A mám tady ještě Šika, abych když tak mohl trošku podpořit útok. Protože těch hráčů z party zase není tolik, abyste z nich mohli poskládat úplně plnohodnotný tým. Mám tam Schneiderlina jenom proto, abych ten tým doplnil, jak říkám, protože ne všichni hráči tam byli, ale teď dobrá přihrávka na Rosického, ale ten byl pomalý. Rongier, pozor, teď je to nebezpečná přihrávka na Dembeleho! Teď nám rozhodčí odpustil penaltu. To je úplně jasná penska, já jsem šel vyloženě po něm, vůbec jsem nemohl trefit balon. Ale díky, já se nezlobím. Sikošek, pozor, teď to je dobrý centr, ale tahle hlavička nebyla vůbec nebezpečná. Do příště taky musím trošku si pohrát s číslama. Rosického střela do prostřed branky, protože čísla mám tak nějak náhodně, to jsem nějak neřešil. Mavubova střela! Pouze do břevna. Ale já myslel, že jsem Mavubu vystřídal. Nechtěl jsem ho náhodou po poločase střídat? Moment, to se musím odvěřit, jo? Je tam pořád. Tak toho, až to půjde, tak ho vystřídáme. Já tam nechci mít hráče s žlutou. Goma, bude to mít na střelu, ale naštěstí ho ještě Kaja stihl zastavit. Rosický nepřesně přihrál. Buďme za to rádi, že náš soupeř zatím v zakončení hodně tápe. Zatím jsem ho neviděl na dobrou střelu, ale samozřejmě nepřivolávejme to. Poslední dobou mám pocit, že se dostává do hry víc a víc. Hlavně díky tomu, že jsme neproměnili velké šance a teď Koubek.
teď zase nebezpečná situace, ale teď už Kadlec může vyvést míč. Ale nemá komu nahrát. Ale pořád ještě ten míč drží. Tomas ho nakonec tělem odtlačil, ale aspoň jsme se stihli sformovat. Hra před pokutovým územím Sparty. Ale Kosta si může v klidu ten míč vzít do rohu a pak ho přihrát. Rosický. Manžek. On mě nenechá vystřídat. Kadlec. Teď jsem to trošku pozdržel díl, než jsem měl, a tady asi Benheim nebude. Teď můžeme střídat. Myslím si, že dolů dáme toho Mavubu, protože přeci jenom nebudeme riskovat, že by dostal druhou kartku. A místo Biabianyho tam pošleme Plavšiče. Kadlec zatím hraje dobře, ale já myslím, že Lafatův čas ještě přijde, takže tam dáme místo Lafaty Janka. A budeme doufat, že ještě přidáme jednu branku, a nebo minimálně udržíme ten výsek, který je zatím dost dobrý, nebo dostatečný pro mě. S tím, s tím týmem jsem předtím ještě nehrál ani jeden zápas, takže je to pro mě premiéra. Nevím, jestli jsem to říkal na začátku videa. Teď jsem to neudělal právě jistě, ale naštěstí se balon dostal k Benheimovi. Ale tohle nebyla dobrá přihrávka na Janka. 89. minuta. Zápas se pomaličku blíží ke konci a Sparta vede 1-0. Pozor, teď dobrá přihrávka, ale naštěstí do offsideu. Naštěstí do offsideu, máme tu 90. minutu. A můžeme to v klidu rozehrát. Odkovažu úplně na druhou stranu hřiště, ale dokonce zbývají pouhé 2 minutky nastavení. Takže musíme udělat všechno pro to, abychom to udrželi. I faulovat cokoliv. Teď jsem mu pěkně nabral. Aubameyang! Pořád Pierre-Emerick Aubameyang! Pozor na něj! Do prdele! A jo, vladač mi spadl. Tady si někdo pořídil Aubameyanga na hostování a vyplatil se mu. Nechtěla by mě ta hra nechat rozehrát třeba. What the fuck? No konečně, co to bylo? Je to možné tohleto? Tento muž, Pierre-Emerick Aubameyang, sebral Spartě 3 body v poslední minutě hry. Nedá se nic dělat, tento zápas jsme nakonec nedovedli do vítězného konce, ale měli jsme strašnou smůlu, trefili jsme břevno, brankař nám toho tam dost chytil. Já si myslím, že to nebyl vůbec špatný zápas, a pokud chcete další, tak tady určitě dejte like. Jinak plánuju samozřejmě i tu zmíněnou kariéru, ale to až potom, co dotočíme Journey, protože to je teď ta hlavní série, které potřebuji věnovat co nejvíce času. A nezbývá mi tak úplně energie a chuť na natáčení podobných videí. Takže vůbec teď netuším, kdy se mi vypla kamera, takže je dost možné, že nějaká část videa byla bez obrazu, což mě mrzí, ale všiml jsem si toho až po ukončení toho zápasu tady v lobby. Ale i tak doufám, že se vám video se Spartou líbilo, je veliká škoda, že jsme si nechali tu výhru utéct až úplně v poslední minutě, ale ono prostě, když máte takového hráče v týmu jako Pierre-Emerick Aubameyang, tak prostě se to dokáže někde projevit. Je to zároveň moje úplně první remíza v Ultimate týmu. Což by tak ke Spartě letos nějak sedělo. Teď mi zase málem spadlo ovladač. Takže jak říkám, pokud chcete další video se Spartou v Ultimate týmu, hoďte tady like. Já Ultimate tým stejně sám o sobě téměř nehraju, takže je mi to jedno, že budu prohrávat nebo budu vyhrávat. Je mi to vlastně jedno. Jenom vím, že vás Ultimate tým baví, a myslím si, že hrát se Spartou proti nějakým jakoby někým poskládaným mužstvům může být zajímavé. Teď jste viděli, že nás o výhru obral Pierre-Emerick Aubameyang, což je hráč, který patří výkonnostně někam úplně jinam než celá Sparta, a bohužel to stačilo na ten jediný gol v 90. minutě, kdy borec neměl za celý zápas snad jedinou pořádnou střelu na branku. Takže ještě jednou doufám, že se vám tohle video líbilo. Dole v popisku máte všechny důležité odkazy, Instagram, Facebook, Patreon, hudbu použitou ve videu. Já se s vámi loučím a doufám, že se uvidíme i u příštího videa.